Takže spolupráce začala samozřejmě standardní úvodní schůzkou s klientem, kde jsme si vyslechli požadavky klienta a nějakým způsobem jsme se snažili pochopit, proč vlastně v první řadě nový web chtějí dělat. Samotná práce začala tvorbou grafického designu, který jsme jako vždy standardně dělali v nástroji Figma. Samozřejmě klient během celého toho procesu byl u toho a průběžně nám sděloval zpětnou vazbu, což samozřejmě bylo velmi klíčové k tomu, aby celý projekt a design dopadl ke spokojenosti klienta. V tuhle chvíli s Lucí na webu spolupracujeme už víceméně 3 roky a já si samozřejmě té spolupráce strašně vážím. Webové stránky jsou postaveny na oblíbeném redakčním systému jménem WordPress. Stránky jsou postaveny mimo jiné i na page builderu jménem Oxygen. K persistenci dat jsme použili standardní MySQL databázi. Naše nejoblíbenější část celého webu je pravděpodobně interaktivní mapička, na které jsme se opravdu vyřádili a nějakým způsobem jsme se v rámci té mapičky snažili stylizovat i tady konkrétní místa, ve kterém jsme například i teď, což je třeba ta fontánka, kterou na té mapičce můžete najít.